Páni a dámové, já vás vítám u pokračování našeho let's playa na hru Assassin's Creed 3. Vítá vás Draplavý Dark. Naposledy se skončili tam, že jsme potkali Benjamina Franklina a zjistili jsme, že se můžeme interaktovat se psama. Koupit předměty, normální zbraně, pálné zbraně. To máš iba normální meč. Tak jo, koupíme si meč normální. A ještě by mě ještě zajímalo pálné zbraně. Křesadlová pistole. Paráda. 2000. Tak to by se měli. Nemáte žádné předměty na prodej. Tak čo jo. Máme jít ven, OK. Tak. Hezky, schovat zbraň. Jak aktivuju toho koně? Hezky. Máme toto. Meč, ale já si nechám skrytou čepel. Ale ještě stojí sem. Skrytou čepel a... píštělka na koně. To jak dám? Kam mám utekat? Na koně! Nasednout, samozřejmě, že chci nasednout. Postavit se na zadní. Sesednout. Jo, tak to šprintujeme. Koně jsem nikdy moc nemusel, iba ty jsem používal hlavně iba válce jedničky na to presouvání dlouhé. A to iba byl ten prvýkrát. A... moc jsem jich nepoužíval, dá se povídat. Hlavně v tento městě, nevím, je to také divné. Já radši běhám po těch strechách a takých haluza. No, co bys velmi rád? Chtěl jsem se nevěnoval titulkám, sakra, nevadí. Necháme se. Kam jedeme? Nezavadzajte lidi, a? Ují. Koníku. Koníku. Pojď sem. Prr. Žádné utekaní nebude, jasné? Zjistíte na koni se drznete z něj. No to už jsem zjistil. O, jak drasťácky. Drsně. Nahrávám, dobře. Nenči nahrávám pro jistotu. Praluxusně. Nevím, co se... Udělal. Jen to chci potom vyzkoušet. Stromy. Tak jo, tady máme... náš výkričníček, který tu zřejmě bude doprovázat všech asasinů, výkričníčky. Toto bude náš barák. Co? Skurvý syn. Drahoušku, prosím, posaďte, dáte si něco na zub, jasně. Posta. Of course. Lee, jak je? Lee and Kenway. To Lee Kenway. I'll have your bag. Kenwell. jaký ksicht na něho hodila. Ooh, that ass. Do you require anything further? Only privacy. Akurát soukromí, přesně tak, kámo. Žádné otravovačky, jasné? Tudy. A proč se koukal na tu ženskou tak? To obdivoval takovou silnou ženskou, že vynese taký těžký kufrisko hore? Ty pak si čít, jsi nějaký červenokabátník. Ty jsi červenokabátník? Tuším. William Johnson. Albo nejsi červenokabátník? Nevypadá. Máš? Má kápi. Takovou menší.
putting together an expedition. No. Curse a site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Pěkně. Sadly, my research has been stolen. Bez něj vám budu houby platný. Oni ti ukradli výzku. Máte nějakou stopu? Thomas Hickey? Kde ho najdu zkusit? Zkusím. Charlesy? Vyráží, Charlesy? To zní jako ne, Sherlockovi Holmesovi. Tak jo. Vyrážáme. Měli bychom vyrazit. Rozvázat někomu jazyk. To mi zdá nějaký menší pokles FPS, tuším. Či to se mi len zdá. No, nevím, necháme se překvapit. Uvidíme titi, mi titi, kititi, pititi. O, to už se zrovna nacházíme. Tady? Já nám tak to urychlili. To tě chalaň. Tak pot, rozvážeme ti jazyk. O. Les? On má to, co je kukurice, tuším. On má kukuričné plantáže tu mají. Ty jsi tí, chalaň. To máš Hickey. Duch svatý. Is that to mean something? Show some respect, boy. Peace, Charles. Peace, Charles. Great. Sent us in the hopes we might expedite your search. We don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. Londýnský rečičky. Tak tady páneček je drsňáček, co? Si myslí, že si ne... Takže tady páneček je nějaký oný, boreček, alebo co? Vlastně nám to ohlídka za ovým postavení, za stráňami. A lidi dva to vezmete dopředu, jak mě se spustí po. Ha ha, takže prvé taktické rebelie. Aha, je trojhelník. Na místo, ale počkejte, až poprvé vypálím. Ikona v pravém spodní části obrazovky ukazuje, jak dlouho se budu. Kde ještě jsem si nevšiml. Sakra! Viděli jste? Toto byste v životě nevyběhli v Assassinovi dvojke. Můžeme to zebrat? Zebrat zbraně? Odhodí zbraň. Hezky. Zabijte žoldné, že pomocí čeho? Nevšiml jsem si. Sakra. Můžeme ho nějak prohledat, sebrat. Okrást. Paráda. Získáno 15 liber. No koho mám se mu? Neškoděné cíle. Je bych jen ty 4? Tak to vypadá zaujímavé. Co mám? Můžu nějak zhodit ty sudy? Můžu nějak na nich zhodit ty sudy? Já bych měl... sejmout... těchto dvoch. Ale nějakým výbuchem, on říká. Můžeme použít to sudy? Abo je to nějaký sud? Chalani? Co mi na to povíte? Ne. Tak rozmýšlám. Neškodníte 4 cíle. Když se dostanu. Tady je co? Tady můžem? To také zeberu. Sebrat zbraň. Já chci zabít s tímto, lest si to půjde.
Tak, a teraz toto. Oooo! Oh! Dobré mi! Jak to, že jsme zabili Double Hidden Blade? Nezavadzaj. Pot. Ne. Tak a jedem. Ohohoho. Dobré mi. Tak pojď kam, teď to tady zkusíme takto vykylit. Co ty na to? Půjde to? Hezky. Tak co, máte nějaký problém, chlapi, děvčata? Hezky mi. Neže myslíš, že bude v bezpečí? Před Nightnem. Co máme střelit? Ohoho. L1. A pěkně zamíříme do tohoto. Ne, takto. Zvýšit tím svůj dosah. Čekal, ale robím. Ty do těch malých? Jo, do těch malých. Hohoho. Pálných zbraní. Jo, mám zabít žodné, že pomocí pálných zbraní. Tak co, chlapi, jdeste? Kde pak jste? Může tě okrát, já tě okradnu, jo? Je už si tady. Tak ještě okradneme tebe. Co je tady? Nic? Co je tady? To je tady tuhle. Hezky mi. Jo, to ty. Truhlička. Jo, ty si myslíš, že keď se nám budeš takto. Ne. Pravoplatnému majiteli. Tak jo, kámo. Tak jo. Dobré vy. Aha. Pod, prebíjaj. Ježíš, to dlouho prebíjá, ty kokos. Nehorázně, strašně moc dlouho prebíjá. Co budeme muset nějak vykylit. Napíšeš mrtvé schránky. A dopisy. Dobrý. Vyžij to svým pánům. Utekaj. A od koho? Od nikoho, oni budou vědět. Dobrá. Když co? Takže jich okradneme. Nevím, se na zemi tolko lidí. Tak jo, zabijte. No to strašně dlouho prebíjá. Ta... Víš to, ale tak to se dalo čekat. Ona je dobrá na blízku. Ale dlouho se prebíjí. Kde jste? Dobré. Počkej, na to si musím zvyknout. Hop, dobré. Ó, oni něco vydržá, ty kokos. Ó, hezky mi. Hezký slow motion. Dobré mi. R2. Co si nechám? Počkej. Už máme dymovnice. Teda nemáme, no, ale... Můžeme mít už dymovnice. Paráda. A já si tady nechám asi...
Toto meč. Tak tato levitující puška je fakt krutá. Můžu zebrat? Vypadá to, že ne. Ale zebrali jsme druhou. To je dobré, to je dobré. Tak, co můžu čekat, je to PS3ková verzia za tato ještě. Takže tu se očekávají nějaké ty bugy, bohužel. Ale máme dlouhou flintu. A ten strašák, ty kokos, ten poli. Tak a pojď. A jedem. Pojď, já chci zabít někoho. Tak, o, dobré mi. Vykry to. Hezky mi. O, kde jsou? Hen jsou veťáry. Ty umřeš. Nabíjaj. Friško, chci získat ten achievement. Dobré mi. Teď nabíjaj znova. Kde je ten zamírovač? Tak a... Hebneš! Au! Ty hebneš! Dobré, v pohodě, chlapi. Počkaj, tohle to okradnu. Ten zeber to, toto vypadá dobré. Tím se dobře dá bojovat. Sami lůví. Že tu vymysleli aj takéto haluze. To je velmi pěkné. A hen jsou další ty paní. Tam vidím červené. Odkud vyskočil? Že vyskočil z toho seníku? Ne. Kde jsou? Hen jsou. Pojď sem. Sakra. Oh! Takže beru toto. A toto a... Vykryto. Hezky mi. Ne, na toto si musím zvykat. A! Pot. Dobré mi. Vykry to. Hustý. Bacha, bacha. Vykry to. Dobré. Jak jsme ho prehodili. Vykry to. Hezky. Vykry to. Dobré mi. Ne. Počka, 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 počka. Já si zaberu Hidden Blade. Ta vypadá... To vypadá luxusněž? Ne. Dobré mi. Pojď sem. No pojď. Pojď, zap ho. Hezky mi. Dobré. Tak pojď. Ježíš, zase to nemám nabité. Au. Nabíjaj, Friško. Hlavně nechcípni, jo? To jsem ještě nechcel. Au! Umřeš. Nabíjaj. Co on to ustál? To je mi veťarisko. Tak ináč. Tak ináč. Co? Říká mi to, že nevylezeš. Tak. Tak. Oh yeah. Dobré mi. Prebíjaj, prebíjaj. Zeber tu pušku. Pušky spadly důle, sakra. Ani mi chcípnu. To je luxus, ne? Dobré, puška. A ty... Jsi mrtvý, proč nechceš střílat? Či je moc daleko? Ne! Haha! Odhodit. Zebrat další, ta bude nabitá. Dobré mi. Možná i ten... Achievement spravíme. Pod. Ohoho! Krása mi. Kde jste, chlapi? Tady, takže pojedeme. Co robíš, Nate? Uklidni se trochu.
Oho, my už máme 20 minut, páně Rámu, a to je neuvěřitelné, ten čas letí, sviští. Tak jo, ještě toto si necháme, aby se nepovídalo, abych nebyl taky beťár. Není zač, kámo, není zač. Co potřebujete? Všecko! Chcem všecko. A hlavně samotu, jasné? Něco vám díky, někdo vám tu někdy něco? Co to je? Gahaka? Vám co bude v mojich sílách. Díky, kámo, díky, kámo. Co? Rent yourself a room. A taky koupel, asi tu chvíli zůstanete. Jasně, kámo. Díky ti, díky ti. Tak jo, páně Rámové. My se tady rozluštíme. Takže jak se vám toto videjko líbilo, tak ho ohodnote podle sebe, čiže like, odběr, koment. Budu rád za každou vašu rebeliu. A váš drahocený čas při strávení při tomto videí, který jste strávili, tak se majte krásně, píšte básně, čauky, mňauky, rebelanti.